Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD Jiří Kobza. Jiří, vítej a přeji ti krásný večer a věřím, že si docela hezky popovídáme. Zdravím, Vladimíre, a zdravím i posluchače a příznivce Svobodného rádia. V první řadě, já jsem se dočet v tisku, v mainstreamovém tisku, že proběhla konference místní organizace SPD v Praze. A já jsem to považoval za velmi důležité a proto to beru jako první téma. A tam v té konferenci vzešlo z toho, že si dostal od pražské místní organizace nominaci do evropských voleb jako kandidát za SPD nebo jeden z kandidátů za SPD, přičemž tato pražská organizace nenominovala Ivana Davida, kterého já považuji od roku 2004, tedy od našeho vstupu do Evropské unie, za nejlepšího evropského poslance, co jsme zatím měli. Tak jak to tak vlastně... Měli jsme zatím dva. Ne, myslím, jako Česká republika, víš? Jako Česká republika, takhle to myslím. Jo, takhle. A tak to jo, jako a... Česká republika, kterého jsme měli. Promiň, já to beru z hlediska... Ne, já to beru z republikového hlediska. Protože nebyl lepší zatím, který by takhle informoval. Tak jak to tam probíhalo, jak to vlastně bylo? Já bych, jestli dovolíš, já bych uvedl trošku to, co nás čeká teďkon, jo? Protože dochází k poměrně velkým mocenským přesunům právě v Evropském parlamentu. Jak víš asi, tak Fidesz byl vyhozen z frakce evropských lidovců. Ano, vím. Což já to popravdě řečeno vůbec nechápu, co tam dělal, ale možná to bylo jenom kvůli tomu názvu, že vlastně Fidesz znamená lidovci. Mm-hmm. Po výsledku voleb na Slovensku je otázka delegáti Smeru nebo poslanci Smeru, do které frakce půjdou. Údajně měli být, já mám informace, že jsme dneska taky oznámeno, že budou vyloučeni z toho socialistického. Ano, no právě to o tom mluvím, jo. A plus do toho, jak dopadly volby v Polsku a jak dopadnou, a do toho vstupují ještě moje informace z druhé strany, které mám na jako výsledek z konferencí mezinárodních, který jsem se zúčastnil prostě v Německu a v Polsku, promiň, v Maďarsku, kdy vlastně okolní konzervativní strany nebo konzervativní strany z okolních států do europarlamentu posílají to nejlepší, co mají. Jo? Dokonce v Maďarsku rezignovala Judit Vargová, která byla ministryní spravedlnosti, na svoji funkci ve vládě, aby se stala jedničkou Fidesu do Evropského parlamentu. Jo? Uvědom si tu vážnost. Jako já o tom vím, Mirko, já to vím. A je teda naprosto pro mě teda jako zřejmé, že dojde k obrovskému přesunu vlivů v Evropském parlamentu, dojde pravděpodobně k vytvoření nových frakcí. A myslím si, že my budeme muset začít zvažovat, jestli frakce zemí, kde vládu ovládají muslimové, protože 7-10% muslimských minorit v uvozovkách je dost silných na to, aby prostě schodili nebo potvrdili vládu. Víme. A kde třeba zemědělství je na bázi soukromých 100-hektarových firem, které mají úplně jiné zájmy než naše agrokomplexy, jestli je toto pravý pro nás. Jo, protože oni opravdu mají úplně jiný zájmy, úplně jiný potřeby a budeme muset zřejmě zvažovat, kterým směrem půjdeme. Já neříkám, že půjdeme proti nim, já si myslím, že máme hodně společného, protože já už jsem to říkal právě i na těch konferencích, že můžeme mít různé drobné rozpory, jako máme s Německem nebo s Maďarskem ohledně Benešových dekretů. Ale to, co je důležitější, je, že máme společný cíl a společného nepřítele. A výsledkem tady toho všeho je, že v tom našem snažení o emancipaci vůči EU, která nás tlačí do té bezprávní
polohy vlastně, kde parta nevolených úředníků a byrokratů prostě nám bude říkat, co tady máme dělat a nemáme dělat a co máme jíst a kdo tady s náma má bydlet a podobně. To máme společné. Takže já si myslím, že dojde právě k přehodnocení celého toho spektra, dojde k přehodnocení spolupráce těch jednotlivých frakcí a je právě jako důsledkem toho, že kdo tam půjde, protože, jak jsem říkal, ty ostatní strany, já Judit Vargovou znám, to je dáma, která je jak břitva. Opravdu. Jo. Takže já jsem přesvědčený, že ona jako bude využívat do maxima prostě všech možností, které jí Evropský parlament dává, aby ten propad, do kterého nás tlačí Evropská unie, zastavila. Jo. A já si myslím, že je naší povinností, aby jsme tomu pomohli. Takže já sice jsem měl jinou ambici, nebo mám jinou ambici, ono je to trošku složitý, já se to pokusím vysvětlit. Existuje plenární shromáždění Evropské rady. A to je shromáždění, kde zasedají poslanci národních parlamentů, ale nejsou to jenom členové Evropské unie, jsou tam třeba, já nevím, Maročani, Jordánci, Turci, Ukrajinci a další, které ale zatím bylo zdrojem takových těch lidskoprávních a řekl bych až naprosto šílených deklarací, které vytváří a posílá na Evropskou komisi a ta je posílá do Evropského parlamentu na schválení. A aby se člověk stal členem té delegace, já jsem v ní byl 4 roky, potom když jsem hodil Timmermansovi na hlavu zelený úděl, doslova a do písmene, teda musím říct, tak potom z toho smyčka se zasadila, že už v té delegaci nejsem. No ale tam právě je zdroj toho, nebo zdroj větší části toho, co vlastně Evropská komise protlačuje. Takže já jsem si myslel, že ideální by bylo ovládnout Evropský výbor, ideální by bylo ovládnout tuhle delegaci, jo, a posílit frakce konzervativních stran, konzervativních států, které tam zasedají. Jo? Protože tam to tak jednoznačně není jako v Evropském parlamentu. Ale přesto všechno, promiň, Vladimíre, já vím, že mluvím trošku dlouho, ale snažím se to vysvětlit i posluchačům, ono je to opravdu složitý. Ale pakliže si Praha myslí, a já jsem se o to neucházel, jo, to zdůrazňuji, pakliže si Praha myslí, že bych měl posílit kandidátku do Evropského parlamentu, který je taky důležitý a takový, tak já samozřejmě jako jeden ze zakládajících členů SPD, já udělám všechno pro to, abych ji posílil. A pokud moje přítomnost tam prostě ji posílí, tak já to udělám. Jo? Protože je to věc, která je daleko důležitější teď v tento moment. Abych srovnal tu důležitost voleb do Europarlamentu na příští rok na jaře s důležitostí minulých voleb do parlamentu u nás. Jo? Kdy prostě byla šance zvrátit ten vývoj. Protože ten, kdo přijde po téhle vládě, tak zdědí vypálenou, vydrancovanou, zadluženou zemi a jediný, co bude moc jako subjektivně a seriózně slíbit svým voličům, bude utažený opasek, dřina a slzy. Jo? Protože nic jiného tady nebude v té době. Ale k tomu se ještě dostaneme. Dostaneme. A v té Evropské unii, i když my jsme proti ní, proti tomu členství, ale dokud tam jsme, tak prostě musíme něco dělat, musíme se snažit to ovlivnit, protože jinak to je parta šílenců, kteří prostě vůbec netuší, jaké máme podmínky a vůbec je to nezajímá, protože oni jedou podle svých zájmů. Jo. A takže z toho důvodu já jsem teda to akceptoval, tu kandidaturu a samozřejmě udělám všechno pro to, abych tu kandidátku nějakým způsobem posílil, pomohl jí, protlačil, protože stejně jako ostatní konzervativní strany z okolních zemí, prostě i my tam musíme dostat rváče, který budou ochotní prostě jít do těch středů, budou ochotní se hádat, budou mít argumentaci, budou jazykově vybavený a já tím taky jsem si uvědomil ještě jednu věc, já tím, že jsem jezdil 4 roky do toho plenárního shromáždění Evropské rady, tak řada mých známých kontaktů, dá se říct přátel, byli provoleni do Evropského parlamentu.
To znamená, já už tam teď mám řadu kontaktů, já se nepotřebuju rozkoukávat, já se nepotřebuju prostě učit, jak to tam chodí, já prostě vím, za kým mám jít a vím, kudy mám půjdem, jo, což je taky důležitý. Takže já si myslím, že ta bitva, která se teďkou bude odehrávat v Bruselu a v Štrasburku, tak nebude možná tak zjevná, protože to je taková ta kuloárová bitva v těch, na těch chodbách a v těch kavárnách a prostě v tom přemlouvání a přitlačování a prostě, jak bych to řekl, uvědomění si, co vlastně chceme, což si nejsem jistý u většiny členů naší delegace, která tam je, nejméně samozřejmě u Pirátů, tak já si myslím, že to je strašně důležitý a je potřeba nějakým způsobem vysvětlit lidem, jak tyhle volby jsou důležitý, aby k těm volbám přišli, protože eurovolby tradičně, znáš to, Brusel je daleko, pánbůh je vysoko, půjdu okopávat mrkev, tak aby si uvědomili, že to je důležité, protože, a k tomu se taky dostaneme, je to Evropská unie, která teď momentálně začíná drancovat kapsy našich lidí. Jo? Protože bez ní řada věcí, které musíme platit, by tam nebyly. K tomu se ještě dostaneme. Takže z toho důvodu já to vidím jako strašně důležitý a to byl důvod, proč vlastně jsem nějakým způsobem ty svoje priority přehodnotil a budu se snažit prostě, aby jsme tam tu naši kandidátku dostali. Já to vidím tak, že dělíme v Evropském parlamentu ty frakce na globalistické a pronárodní. Jediná frakce pronárodní, která tam je, tak je ID, ve který je i SPD a tam má samozřejmě nejlepší šanci teďka proniknout hodně poslanců AFD německých, protože ty mají nejvíc poslanců v Evropském parlamentu a AFD neskutečně posiluje, že se stala druhou nejsilnější a v některých částech Německa nejsilnější stranou. To znamená, že tam těch poslanců pro národních s AFD bude hodně. A je potřeba, a já to říkám i našim posluchačům, aby se tam dovolilo co nejvíce pronárodních zastupitelů, tedy na kandidátů s tímto smýšlením. To znamená, že pokud tam opravdu se dojde ke změně, jak jsi říkal, a posílí frakce ID natolik, že bude mít počet poslanců vhodných k blokaci návrhů, protože Evropský parlament není státotvorný, ten jenom schvaluje nebo neschvaluje, ano. Ale ta blokační většina, jak se tomu říká, ale ona to je menšina, ale musí být určitý počet těch poslanců. No, aby to tam je odstupňovaný, jako kolik poslanců, kolik procent poslanců může co ovlivnit. Jo. No ale právě ta blokační většina tam je potřeba udělat. Proto jsou ty volby tak důležitý, protože takhle si oni odsouhlasejí všechno. A vodírají nás, k tomu se ještě dostaneme. Ale pokud by ta ID získala ten blokační poměr, no tak ty zákony zablokuje. To je jediná možnost Evropského parlamentu. Proto je důležitý, aby hodně lidí šlo k volbám a nevolilo kandidáty pěti koalice, ale volilo co nejvíc kandidátů SPD, protože ty jsou součástí ID. Nejenom pěti koalice, ale prostě vůbec jako těch propadlých stran, které se zatím nikam nedostali. No to je úplně nesmysl. Jsou zase propadlý hlasy. No jistě, to je... Tady do těch parlamentů, jak národních, tak evropských, se prostě jako rozumný člověk volí podle toho, která strana odpovídá svým programem, jeho názorům do maximální míry, jo, ale nebude volit stranu, o které ví, že se tam nikdy nedostala, nikdy tam nebyla, nemá žádné zkušenosti a pak, když tam někoho provolí, tak on se první dva roky bude seznamovat s prostředím, aby zjistil, kde je bufet a kde je záchod. Jo. Takže navíc. To je, promiň, že to říkám takhle natvrdo, ale je zapotřebí, aby opravdu ti lidi věděli, o co kráčí. Ale to je jedna věc. Druhá věc, já předpokládám, že to bude nejenom frakce ID, ale že vznikne paralelní frakce na základě konzervativních hodnot nebo konzervativních stran, jo, a s tou bude možné potom spolupracovat a s tou bude možné potom jít do toho
do toho střetu vlastně těch blokačních menšin, mít těch, já nevím, 5, 10, 15%, aby jsme byli schopni odblokovat prostě to, co si bude Evropská komise vymýšlet. A to je samozřejmě je problém velký pro stávající vládu, protože oni si uvědomují, uvědom si jednu věc. Rozdíl mezi SPD a ostatníma konzervativníma stranama a spolkama tady u nás je v tom, že SPD má mezinárodní přesah. Jo? My máme spojenectví nejenom s Assemblée Nationale ve Francii, ale taky s Fidesem, máme ho s AFD, máme ho s FPO v Rakousku, jo? Máme ho i se Slovákama a dalšíma. Takže SPD skutečně jako na té mezinárodní úrovni je vidět, funguje, má tam kontakty, má tam spojenectví a to je strašně důležitý, protože my víme přesně, kam půjdeme v případě, že se tam dostaneme, že nás tam provolej a já si myslím, že při určité konstelaci, že můžeme mít nárok na 3 mandáty z 20, které tam, nebo z kolika, kolik tam Česká republika má a můžeme mít, protože tam každý hlas má svoji váhu, tak můžeme mít skutečně dost značný vliv na to, co se bude na nás z Evropské unie valit. V tom to zastavit. Jo? Já se na rozdíl od tebe domnívám, že vznik nové frakce by bylo jenom tříštění sil, jako jsme to viděli tady u nás, protože jakmile se roztříští, i když budou spolupracovat, tak tu kvótu nesplní. Ta ID by nesplnila. To je otázka hlasování, jo. Prosím tě. Ale ne, tam jsou tam, uvědom si, že zase jsou prostě frakce, nebo frakce, jsou delegace, které hájí zájmy svých stran. To je novum do určité míry, protože zatím se tam snažili protlačit ty delegáty, kteří protlačovali tu evropskou integraci. Jo? Ale teď se tam snaží dostat poslanci, kteří budou hájit zájmy svých zemí. A to už se dostáváme na ten určitý kritický moment, kdy prostě ty zájmy středoevropských, východoevropských a jihoevropských zemí jsou od sebe sice vzdálený, ale přesto vzdálený. Nemluvě o tom, jak vzdálený jsou od zájmu západoevropských zemí. Z hlediska migrace, bezpečnosti, zemědělství, financí a tak dále. Takže já si myslím, že ten vznik druhé frakce, která bude na bázi konzervativních hodnot, ale na bázi konzervativních hodnot střední Evropy třeba, já si myslím, že to je zákonitý vývoj. Tak já v tomhle tom samozřejmě já s tebou nemůžu souhlasit, protože jsem se o tom bavil. Já vím, že nemusím. Diskutujeme. Ano, ano. Já vycházím z toho, co říkal Ivan David, který tam je, a ten právě říkal, že pokud ta frakce, která je třetí nejsilnější teďka, ale nemá onu blokační počet, tak pokud by posílila po těch evropských volbách těma národoveckýma stranama, tak a teďka bez rozdílu toho, jestli to se ze země, kde tam jsou muslimové nebo nejsou muslimové, ale jsou tam strany a lidi, kteří jsou provlasteneční, kteří jsou národovecký. To je právě potřeba, aby to zesílilo co nejvíce. Já mám obavu, že jakmile se tam bude snažit vzniknout zase nějaká nová frakce, samozřejmě to bude podporovat Timmermans a Lojnová, protože jakmile se to, jako u nás tady před volbama, tady se to roztříštilo do takových stran, že spadlo pod stůl 1 170 000 hlasů. A já se obávám, že aby to takhle nedopadlo i v tom Evropském parlamentu, proto já osobně razím heslo nezakládat žádné nové frakce v současné době, ale zablokovat všechny zničující návrhy Evropské komise. Nikým nevolené. Ale, to vidím jako nejdůležitější. Vladimíre, o tom můžeme diskutovat, ale ani jeden z nás to neovlivní. Protože všechny ty delegace z těch svých národních parlamentů a národních partají přijdou s jasným úkolem, co mají dělat. To je mi jasný. Já jsem jenom tady prezentoval, co si myslím podle těch informací a na rozdíl od Ivana Davida, který má informace zevnitř, tak já mám informace zvenčí o tom, co se chystá. Tak, necháme... To je trošku rozdíl, ale jako
není důvod se kvůli tomu hádat, ne, protože ne, to je můj osobní názor a moje osobní vyhodnocení. Já mám svůj názor, samozřejmě ty tam chceš kandidovat nebo máš nominaci, ale zeptám se, co mě překvapilo, proč ta krajská, pražská organizace je jakoby krajská, tak ona může nominovat jenom jednoho kandidáta nebo víc? Ne, dva. Dva. A proč nekandidovala Ivana Davida? To se teda divím, když je členem. To já netuším. To já netuším. Nominovala Milana Urbana. Ten je taky dobrý. A to je taky člověk, který má zkušenosti z zahraničí, jazykově fundovaný. Ano, vím. A mě. A proč nenominovala Ivana Davida, to nevím. Ale Ivanovi to nemusí vadit, protože on má nominaci z Karlovarského kraje. Aha. Tak to se tam už nenapsalo, právě oni tam psali, že vypadne Ivan David, který těm mainstreamovým novinářům leží hodně moc žaludku. Jo, tak já tomu docela věřím, protože Ivan David je hodně na, řekl bych, takové té mojí straně v tom smyslu, že se nebojí nazývat věci pravými jmény a že je hodně otevřený, ano, tak ano. Chápu, že jako mohl naštvat spoustu lidí. A nevím, možná byla úvaha, že když už tu nominaci má, tak jako proč ztrácet možnost nominovat někoho jiného. Ano. Jo? Netuším. Jo? Ale fakt je, že tu nominaci má, takže může být, jako, řekl bych, klidný tady v tom směru. Tak to si mě uklidnil. A teď jdeme na další téma. Já jsem si... Promiň. Stejně jako do parlamentních voleb i do eurovoleb se kroužkuje, takže nakonec... To rozhodnou všechno kroužky. Kroužky, přesně a, tak. A nejenom kroužky, ale musím říct ještě jednu věc. Nakonec to rozhodne předsednictvo SPD, protože to podle stanov má konečný slovo. Na to. Ano. Já osobně bych si moc přál, protože SPD je jedinou stranou, která tady tu národoveckou, parlamentní stranou, národoveckou notu hraje už léta. Teď tady vzniká ta strana těch odborníků, které taky budu podporovat, protože to jsou lidi, kteří neusilují o soukromou moc, ale chtějí pomoct téhle republice a jsou to taky národovci. Tak bych byl rád, kdyby na rozdíl od dalších takových různých stran, které se profilují tady, tam a tamhle, tak aby uspěli na rozdíl od tamtěch. Nicméně, jdeme na další téma. Tady by ale bylo poslední větu. Je potřeba, aby co nejvíc lidí šlo k těm evropským volbám, protože pokud ta blokační většina v tom parlamentu evropském nebude, tak nás zničí. A ta Evropská unie nás zničí. Jirko, musíme si uvědomit jednu věc. Když se v 65. roce sešel trilaterální a římský klub spolu s Aspenem, tak se rozhodlo o tom, jak se bude nakládat se státy, až se vyhraje studená válka a zničí se socialismus. Ano. Česká republika, Slovensko a Maďarsko spolu s Moldávií, Rumunskem a Bulharskem byly určeny k zániku. Proto taky od 90. roku máme vzejtra výročí, se tady záměrně likvidovalo všechno, co přispívalo k síle státu a k síle národa. Ano, samozřejmě. A to, zeptám se tě, Jirko, kdybychom, říkají někteří lidi, třeba Jindřich Reichl říká, kdybychom teď vystoupili z Evropské unie, tak nás zničej. Já si to nemyslím. Zeptám se tebe, jako zkušeného politika, tak zničilo by nás vystoupení z Evropské unie, i když by nás čekali slovy Winstona Churchilla jenom krev, pot a slzy, ale zůstali bychom, existovali bychom. Jestli dovolíš, ano. Já si myslím, že to, co jsi zmínil, nás čeká tak jako tak. Že v tom není velký rozdíl. Ano. Jo? Protože já už se delší dobu, několik let ptám, že není otázka, co s náma bude, když vystoupíme z Evropské unie, ale co z nás zbude, když v ní zůstaneme. Nic. Jo, protože musíme si uvědomit, co znamenají emisní povolenky, co znamená Green Deal, co znamená migrační pakt, co znamená to, že se
beztrestně vyvádí půl bilionu korun každý rok do zahraničí v různé formě těm nadnárodním korporacím, které tady na nás vydělávají, ať už je to Veolia nebo prostě další. A to jsou všechno věci, které by nebyly možné bez toho, opakuju, nebyly by možné bez našeho členství v Evropské unii. Jo? To znamená, kdybychom nebyli v Evropské unii, tak všechny tyhle věci kontrolujeme sami. Ano. Nebylo by možné vyvážet přidanou hodnotu takovým způsobem, jako že třeba tady se něco vyrobí, vyveze se to do Německa a odtamtud to draho kupujeme. Hmm. Jako elektřinu třeba. Jo? A v podstatě to, jakým způsobem dopadá ten balíček a dopadá nový účet, nový rozpočet na příští rok a jakým způsobem vlastně tahle vláda, která je totálně řízená z Brusele, vlastně řídí ty finance tak, aby na tom náhodou neprodělal někdo z těch zahraničních majitelů. Ahoj, Roušku, ty máš krásný balonky, děkuju. Ne, nesundám, já musím teďko pracovat, běž za maminkou. Já se omlouvám, jo. Běž Roušku za maminkou ještě na chvilinku, já si s tebou budu hrát potom, jo. No, tak. Já se omlouvám, ale já prostě mám tady čtyřletýho synka, tak. Já si. Který těžko mu vysvětlím, co dělám teďko, jo. No, takže otázka je, co z nás zbude. A já si myslím pořád, ať jsem čím dál tím víc přesvědčen, že čím dřív se buď Evropská unie rozpadne, na co má dobře našlápnuto, anebo odejdeme, tím líp pro nás. Protože tím dřív budeme schopni znovu si začít budovat svůj vlastní stát. Jako ten, kdo přijde po této vládě, zdědí, a prosím, poslouchejte mě velmi dobře, zdědí vypálenou, vydrancovanou, zadluženou zemi a jediné, co bude moct slíbit svým voličům, budou skutečně ten pot a slzy a utažený opasek, ale ta možnost začít si budovat znovu vlastní stát, jako to bylo v tom roce 640 po válce. Jo? Kdy prostě země byla rozbitá, fabriky zničený a bylo nutné začít všechno budovat od začátku znovu. Ale samozřejmě nemůžeme to budovat pod politickým tlakem Brusele a Washingtonu. My to musíme budovat pod politickým tlakem. Děkuju, Roušku, a tebe taky. Musíme to budovat pod tím zásadním prizmatem a to je zájem České republiky. Protože jinak umřem, jinak tady nebudem. Ano, je to potřeba se na to dívat za zájmu českých lidí, českých občanů, tak jako to dělá třeba teďka, nastoupilo tu cestu Slovensko-Polsko. Jiří, já jsem dneska na novinkách četl článek, že OECD, myslím, uvedlo žebříček nejvíc odíraných lidí státem. A já jsem to teďka před vysíláním hledal, už to zmizelo, jo? Už jsem to tam nenašel. Ale četl jsem to odpoledne, kde je Česká republika ze všech států Evropské unie, ze všech států na posledním místě. To znamená, že naši občani jsou touto vládou nejvíc odíranými lidmi z celé Evropské unie. Protože tomu bych věřil, protože nikdo jiný by si to nenechal líbit. A přesně tak se tam divili, že lidi držej hubu a krok. Já jsem dneska poslouchal mimořádnou schůzi k rozpočtu a když vystupovali členové vlády, tak já, jako v hlavě mě lítala jedna otázka. Jsem si říkal, jestli oni takhle lžou jako ze své přirozenosti, anebo jestli na to mají nějaký kurzy. Protože to, co jsem tam musel poslouchat, to bylo tak nehorázný a tak prostě utržený od reality. A v ten moment mě napadl jeden termín, který možná obohatím českou řeč, že vlastně já jsem si říkal, nám vládnou totální mimoni. To znamená, my tu nemáme demokracii, my tady máme mimokracii. Protože jinak prostě se to nedá vysvětlit. To, co jsem musel poslouchat, to bylo tak hrozný a tak úplně
mimo veškerou realitu, mimo jako a mimo jakékoliv chápání, jakým způsobem to, co oni dělají, dopadne na lidi. Tady si musíme uvědomit jednu věc, jo, že ty finance, které oni řeší balíčkem, udržováním vysoké inflace, udržováním vysokých cen energií plus nový rozpočet, a oni vymysleli, člověče, takovou zajímavou věc, oni tomu říkají přepůjčka. Jo? Princip je takovej, že stát si půjčí 500 milionů, jo? A z toho, já nevím, 50 miliard převede na nějaký ministerstvo, ale tím pádem už to nedluží stát, ale to ministerstvo. Yeah. A tím pádem najednou oni drc, najednou řeknou, dobře, tak bude schodek 250 miliard. Ale k tomu je dalších ještě, já nevím, 50, 150 miliard, který prostě ty dluhy na sebe převzali ty státní organizace. Jo? Ano, ano, ale, ano. Ale oni prostě, hele, v devadesátkách tady kradli to, co bylo vybudované za těch 40 let, co naši otcové a dědové prostě uhájili, vybudovali, postavili. Jo? A tihle ti kradou budoucnost našich dětí tím, jak je zadlužujou. Protože ty dluhy nakonec bude muset někdo zaplatit. Jo? A budou to naše děti, protože já si neumím představit, jako když tady běhal můj synek před chvilinkou, že už teď v tento moment on dluží 300 tisíc. Jo? Nějakému mezinárodnímu měnovému fondu a Evropské centrální bance a těm různým spřaženým pobočkám, který nakonec skončí prostě ve Fedu a u těch velkých bankovních domů na Manhattanu. Jo? Takže teď to, co probíhá právě v té Evropské unii, je tohleto, Evropská unie je nástroj k tomu, jak nás maximálně vydojit. Jo? Ne, a pak, když tam zůstaneme, v Evropské unii, tak z nás nezůstane vůbec nic. Jo, my tady nebudeme, tady podle Kalergiho tady budou prostě běhat různí nahnědlí míšenci, kteří budou dostatečně chytří na to, aby mohli otročit v nějakých montovnách, ale dostatečně hloupí na to, aby nepochopili, že otročej. Ano. Tak jak to plánoval Kalergi. Hmm. Ale z nás, Evropanů, nás původních Evropanů, a tady je zapotřebí si říct, že střední a východní a jižní Evropa je ten zbytek z té Evropy, protože to, co je na západ od nás, a v podstatě to nějak koresponduje s tou hranicí bývalého západu, ještě za Socíku, tak v podstatě tam už to ovládají muslimové. 7% v Německu, 10% ve Francii. Jo, to už je dost na to, aby tam schodili vládu. A taky to bylo vidět teď, když začala ta válka v Izraeli. Jo, tak Schulz si narazil jarmulku a šel něco povídat nějak, ale pak ji zase hodnem rychle sundal. A podívej se, jak reagoval Macron. Jo, jak najednou prostě všichni, když mu tam vyrazilo 300 tisíc lidí demonstrovat za Palestinu, bez ohledu na to, jaký prasárny prostě a jaký šílený krutosti udělali Palestinci při tom přepadu vlastně toho jižního Izraele, tak najednou on šel demonstrovat za to, aby bylo příměří v Palestině. Jako, jak to pro Boha vůbec může vzít do huby tohleto, protože je jasný, že v momentě, kdy tam bude jakýkoliv příměří, tak Hamas se akorát přeskupí, přezbrojí a bude útočit dál prostě. Jako, jo, protože i v tom Německu, i v té Francii, Holandsku, Belgii, Dánsku a tak dále, tam jsou prostě už navezený buňky z Islámského státu, který se schovali do té migrační vlny v tom roce 17, jo, a který čekají teďko prostě na instrukci, která bohužel už možná šla, aby se začali probouzet a zahájili celosvětový džihád. No. A to je všechno díky té, já mám spoustu přívlastků, kterým bych označil Evropskou unii, ale nechci žádný říkat tady, jo, protože bez ní by to nebylo možné. A když se začala hrnout další migrační vlna a začaly se zavírat hranice a já jsem už 10. října dva dny nebo tři dny po tom útoku vlastně v Izraeli, jsem vyzval v parlamentu, aby jsme zavřeli východní hranice, nejenom přechody, ale i ty zelené hranice pro nelegální migraci, aby k nám mohl jenom ten, kdo má povolení. Jo. Tak mě to vládní koalice shodila ze stolu. Tak já ten výpis toho hlasování mám na stole ve své kanceláři. Hmm.
A mám ho hned nahoře prostě ve všech papírech, abych na to nezapomněl, jo, jak hlasovali. Jo. A teď je otázka, co bude. A Evropský parlament odhlasoval, že kontroly na vnitřních hranicích Schengenu jsou nepřípustné. Takže chápeš, co znamená Evropská unie? Já to chápu. Unie znamená konec českého národa. Ano, přesně tak. Ale já bych ještě dokončil nestačil dokončit. Tady tu tabulku, tam se uvádělo, prosím pěkně, před balíčkem, že 67% vydělaných peněz Čechům sebere stát. Nejenom na přímých daních, abych to vysvětlil posluchačům, ale i na nepřímých daních, to znamená spotřební daně, DPH a další tyhle věci. A po balíčku, po novém roce, to stoupne na 72%. To znamená, že... To je statistický odhad. To je strašné, statistický odhad, to je samozřejmě, ale... Ne, optimistický. Jo, takhle, jistě. Ale ještě řeknu jednu věc, co tam bylo napsáno, Jirko. Že se ten, co to dělali, to ten Teams, diví, že Češi si to nechají líbit. Že já drží pusu a krok v jiných státech, kdyby je stát takhle odíral, třeba Belgii nebo v Holandsku, tak už jsou zaplněné silnice, náměstí, města, obsazený parlament a tady u nás klídek, ticho, v zaprděným rybníku. A jsme nejvíc okradený. Nemáš pravdu, Vladimíre, křivdíš nám jako Čechům, promiň. Já jsem někdy v roce, já nevím, 15-16, už to zmizelo, bohužel ten článek, ale jsem mu napsal, napsal jsem článek, proč stát potřebuje chudýho občana. Protože chudý občan, který má jedno nebo dvě zaměstnání, aby uživil rodinu a s vytřeštěnýma očima na konci měsíce poplatí všechny účty a faktury a odechne si, že zůstal v černých číslech a že mu možná zůstalo ještě 500 na to, aby zaplatil dětem nějaký kroužek levnej, tak ten už potom se neptá, co se děje v politice, protože už na to nemá prostě energii. Jo? Už prostě jako nestíhá, je vycusnutý a prostě je to člověk, který otročí zabita stravu, jinými slovy. Protože nic jiného to není. Jo? A ten už potom nemá energii na to, aby se bouřil. V Německu, kde mají nižší ceny potravin. Nutelli. Nutelli a Coca-Cola a kečupu, že? Ano, což jsou běžné produkty, kterými se zřejmě živí náš premiér. No. Tak nejenom, že mají nižší ceny, ale mají taky třikrát takový platy. Takže oni mají, jim zbývá energie na to prostě, aby prostě řekli, takhle my to nechceme, my to prostě chceme jinak, takhle to nejde. Ale tady, když člověk přijde v 8 hodin uštvaný, vycusnutý domů, složí se jak šranky prostě do postele, aby ráno v 6 hodin zase točil někde soustrojem, no tak ten už prostě na tohle energii nemá. Ale to je cíl tady toho všeho. Ano, je to cíl, ale ono to tak... Cíl ty lidi zotročit a vysát je natolik, aby už neměli energii se bouřit. Jirko, ono to tak ale nebude věčně. Podívej se, když ve starém Římě... Já ti to vysvětlím jinak. Ve starém Římě gladiátoři byli živení tak, jako byli živení a pak tam přišel jakýsi batiátus a chtěl na tom vydělávat daleko víc a začal je okrádat na žrádle, že ty lidi sotva vydrželi ten nápor. A myslel si, že když budou hladoví, budou vděční za každý žvanec. A podívej se, oni se zvedli a kdyby se nerozhádali, tak povládli Itálii. Totéž čeká Českou republiku, já jsem o tom přesvědčený. Jakmile přestanou mít lidi, co dávat dětem na talíře, jakmile začnou mít existenční starosti ve větší míře, kromě těch pár vyvolených, pak se naštvou a pak půjdou. Aby tohle vyřešili. Jo? Pak teprve půjdou. Potom jsem přesvědčený. Promiň. Já půjdu teda ne do starého Říma, já půjdu do 12. století, nebo 13. století. Jistej Nikole Machiavelli napsal v Il Principe, že pokud chce vládce mít spokojený a milující poddaný, který ho budou milovat, a být bohatý, musí udělat dvě věci. Musí těm poddaným všechno sebrat, nechat je tak půl roku žrát hlínu
a pak jim polovičku vrátit. A oni za slzej budou vděční a budou ho za to milovat. A tleskat. A on bude bohatý, ano. Protože mu zůstane ta druhá půlka. To je ano. Přesně to, co dělá tato pakáž, která tam teďko vládne. Jenom... Oni počítají s tím, že prostě půl roku do voleb přidají důchodcům a státním zaměstnancům 500 a že si zaslzej, koupí dětem nový kalhoty a půjdou jim to znova hodit. Já si myslím, že už asi těžko. Je to hrozný, ale protože tím fungují všechny průzkumy sociologický a psychologický. Je to tak, a včetně ano. Toho, včetně toho, že údajně voličská paměť tomu, co napáchala tahle vláda, je 3 měsíce. Politologové taky tvrdějí, že veškeré negativní a neoblíbené záměry vlády se dělají v prvních 2 letech vlády. Ano. Jo, protože mají před sebou ještě druhý 2 roky a v té druhé polovině té vlády právě podle Machiavelliho a jeho vladaře, jak napsal skvělou knihu vladař, kde to popisuje, tak jim potom něco přidají. Jenomže zase jsem četl od nějakých ekonomů spočítáno po balíčkách, že lidé té střední vrstvy, to znamená, kteří mají ten měsíční příjem 20 až 30 tisíc korun, tak ti přijdou měsíčně o 4 tisíce korun. A já říkám, zkuste si vy všichni, kterých se to týká, a je jich nejvíc těchto těch lidí, z výplaty dát 4 tisíce korun na stranu. Jestli to vydržíte. Teď je ještě máte. Mm. Ale po novém roce ty 4 tisíce mít nebudete. Protože vám to sežerou právě ty všelijaký vyšší daně a ceny a všechno tohleto. Potom jsem zvědavej, co budou lidi dělat. Ano. Už teďka máme, Jirko, co říkáš na to, že my, teď jsem si přečet statistiku nedávno, my tady máme 1 120 000 lidí, kteří jsou pod hranicí a na hranici chudoby. No pozor, Vladimíre, ale taky tady máme 1 100 000 a víc cizinců. Ano. Jo. A ty se mají dobře. S tím se musí počítat. No nemají se dobře, protože tomu z větší části jsou to takový ty námezní agenturní zaměstnanci, kteří v momentě, když něco kiksne a oni je vyhodějí, tak nebudou mít kam jít a nebudou mít prostě čím se živit. Tak si to budou vzít od našich. Ano, to jsem tím chtěl naznačit. Přesně tak. Navíc, Jirko, co prosím tebe říkáš na to, že tato vláda nadává na Babiše, který zadlužil republiku, ale byl covid. Já si pamatuju, jak řvala paní Pekarová jako opoziční poslankyně, že Babiš dává málo peněz na těm firmám a těm živnostníkům, aby jim ten covid a to ty zákazy všechny, které tady museli být z nařízení VHO, tak... Že jim musí přidávat a teďka mu to zase vyčítají a předtím o tom žvali. Tyhle ty nemají covid. Tvrdí, že mají válku na Ukrajině. Já s Babišem na dovolenou nejezdím. Já to musím říct jako rovno. Já taky ne, nejsem jeho příznivec. Ale... ale fakt je, že když přišla první vlna covidu, tak nikdo nevěděl, o co jde. Přesně tak. Jo. Ani Babiš, ani nikdo jiný. Ale nikde v Evropě. A navíc na ještě udeřil takovou tou silou, že samozřejmě začal kosit takový ty lidi, kteří měli kombinaci covidu plus nějaký další chronický neduch a začali umírat. Jo? Takže teď se nevědělo, co bude. A taky si vzpomeň, že v té době vlastně byly takové 2 vlny. Jedna byla na jaře, která byla pod heslem šije celé Česko, jak všichni si šili roušky. A druhá byla na podzim, to je jenom chřipečka, nic se mi nemůže stát. Jo. Na jaře denní přínos byl nějakých 400 nakažených, ale na podzim už byl nějakých 15, 20, 30 tisíc každý den. Ono totiž ten vir, a to vím od doktoru, prosím tebe, od paní Pekarové. Oni si to lidi přivezli z toho, z dovolených. A zmutoval. Tady si to šířili tím, že prostě odložili roušky a lidi se mnou hádali o tom, že roušky jsou na nic, že prostě to, ten virus nemůžou zadržet, protože je daleko menší, než jsou ty, to je pravda. Ty díry v té tkanině. To je pravda. A já jsem se jim marně snažil vysvětlit, že ten virus sám o sobě nemá nožičky, že potřebuje nějaký dopravní prostředek a to je kapénka vody. A tu ta rouška zadrží. Jo? A
No nic, no prostě dopadlo to tak, jak to dopadlo. Já Babiše nehájím, akorát říkám, že v té době prostě nebylo, nikdo nevěděl, co s tím a jakým, co se jedná. Můj osobní názor, a nikomu ho nevnucuju, je, že to byl prostě pokus nebo únik nějakého válečného viru. Že to byl já prostě tvrdím jinou věc. To biologický zbraně. Že to já tvrdím, že to byla biologická zbraň záměrně vypuštěná. To byly dva scénáře, vlastně jeden byl jako samostatný a druhý byl s tou psychologickou podporou vlastně toho, řekl bych. Ale Jirko, já se nechci bavit o covidu, ten je, to je pryč. Já jsem se chtěl bavit o tom, ale, že tahle vláda, prosím tebe, počkej, tahle vláda covid nemá. Jo, válka na Ukrajinu se nás nemusí týkat, jako se netýká finančně nějak Rakušanů. Ty tam posílají jenom humanitární pomoc, kterou uznají za vhodný. Ano, to já si myslím, že a je rozumný. Přesto zadlužuje tenhle stát municí, víc než Babiš. Hele, přesto zadlužuje tenhle stát, tahle vláda víc než Babiš. Ano. Samozřejmě a daleko větším tempem, já si osobně myslím, nebo nemůžu se zbavit dojmu, že to je její hlavní činnost, hlavní účel, aby nás zadlužili. Protože proč? Na konci bude otázka našeho členství v Evropské unii. A když uplatní naše další vláda, článek 52 Lisabonské smlouvy, tak se může stát, že nám prostě řeknou na Evropské komisi, jo, kluci, dobrý, tak jako 52, dobrý. A tady máte účet toho, co dlužíte, tak zaplaťte a můžete jít. Ano, proto a my to budeme je dlužit 4 biliony korun. Jo, proto, možná, že ještě víc, protože tahle parta jede opravdu, že nás zadlužuje, já nevím, 400 miliard každý rok. Akorát, že to ukrývá do těch hejblat, jak jsem říkal o tom přepůjčování. A navíc třeba takový Maďarsko udělalo to, že zdanilo dividendy nad národním korporací. No, ale to zase byl zrovna Babiš, který jim to odpustil. Tady přesně tak. A my tam podle té zprávy každý rok tady vyrobíme, v podstatě tady vznikne 400 miliard korun. Přitlač. Tam já říkám ty čísla, které tam byly napsané. Jo. Jo, tam v tom článku, kteří se tady u nás vyrobějí ty peníze za nějakou práci, utratí se v těch korporacích, v těch marketech a všude a nezdaněný to odchází do zahraničí a my chudneme. Ano. A je to vina vlády, jestliže to šlo udělat v Maďarsku, proč by to nešlo udělat u nás? Polské. Taky sleduj, co dělá Fico, ale na Slovensku. No, ten to tam kosí jako zdařile. Fico je skvěle, já jim ho závidím. Ale hlavně závidím slovenským voličům, že dostali rozum. Ale zeptám se tě na jinou věc, Jirko, prosím tě. Oni mají 108, ale jak vysvětluje paní Černochová, takto ministryně války, že za další miliardy nakupuje nějaké protiletadlové raketomety. Prosím tě, oni nakupují rakety, kulomety, vozidla, BVPčka, který neplavou, stíhačky, kterých se nad náma ani neotočej a jejich letová hodina prostě stojí několikanásobně víc než ten Gripen a takový. A já bych ti na to dal jako jednou vysvětlující odpověď. 108. Ano. Ale já jsem oni se tady chovají, prosím tě, jak se chovali Švédové v Praze po bitvě na Bílý hoře. Přesně tak, ano. Oni tady dobili tenhle stát. Mají 108 ano, a dobili tenhle stát. Vladimíre, uvědom si, že od roku 50 je to poprvně, kdy jedna parta drží absolutní moc v tomhle státě. Ano. Díky voličům. Ano. Jo? Oni kontrolují parlament, kontrolují senát, mají svého prezidenta, kontrolují justici, protože ten jim tam navolil zase svoje soudce, média jim jdou na ruku, mají podporu samozřejmě Evropské unie, protože jí sloužej, mají podporu ze Atlantiku, jo, protože jim sloužej a jediný, komu nesloužej, jsou voliči, kteří je zvolili. Já jsem se tě chtěl zeptat, jestli pak paní Černochová řekne, odkud ty zbraně kupujou, jestli se ví veřejně, odkud je kupujou.
Z kterého státu? Od který zbrojařský firmy? Ty rakety nevím, ale většinou je to zase v rámci zemí NATO. To znamená, že Spojených států. Ne všechno z Ameriky. Hmm. Jo. Když se vypověděli Gripeny, že budou kupovat je v 35, tak zase od Švédů chtějí kupovat BVPčka. Hmm. Já jako bývalý tankista nechápu, k čemu je nám BVPčko, který nepřeplave Berounku. Ano. Protože jako jestli si myslíš, že ho dostanou přes most v dnešní době dronů a satelitů a prostě řízených střel a řízených granátů prostě dělostřeleckých a toho samozřejmě v momentě, kdy se objeví první a nákladák s pontonem, tak si toho někdo všimne a pak už bude jenom čekat, až ho postaví ten most a pojede po něm něco zajímavého a pošle to celý ke dnu. Jako, rozumíš, jako tyhle ty vojenské věci jsou naprosto jako mimo realitu, jsou úplně utržený. Jo. Ale říkám, jediná odpověď, která na tohle to jako se dá dát, je těch 108. Ano, oni dobili ten stát, ale ano, zeptám se tě... Ne, oni, voliči, kteří je zvolili. Ano, díky zbeblým voličům. Jirko, prosím tebe, je vysoká státní tajemnice nějaká, jméno si nepamatuju, je v Kyjevě a už jednala, zbudilo to v kyjevském tisku hrozný poprask, už jednala se Zelenským a zeptala se ho, co by dělal kyjevský režim, kdyby přestali dodávat státy NATO a Spojené státy peníze. Už se začíná totiž v tom Deep Stateu objevovat, že se ta pomoc nevyplácí. Teď si mě pobavil, protože no je tam ta Američanka. Já jsem asi měsíc napsal do nějaký publikace, co jsem zveřejnil, že vlastně válka skončí tehdy, když banky, které ji financujou, dospějí k názoru, že ta země už je natolik rozmydlená, že už se nevyplatí financovat tu válku, ale více vyplatí financovat rekonstrukci té země. Jo? A já si myslím, že co se Ukrajiny týče, že se blížíme k této fázi. Hmm. Já taky. Protože tady se neválčí o nějaké přesvědčení, o nějaké území, o nějaký to. Tady se válčí o zisky bank. Ano, právě jakmile začne Deep State americký přemýšlet o tom, že se nesplňuje to, co tam válka čekali. Oni čekali, že Rusko vykrvácí a Rusko nevykrvácelo a naopak zvedlo výrobu a všechno možné, tak uvažují o tom, že teda od toho dají ruce pryč. No ale to by znamenalo konec Ukrajiny, teď tam není nic, teď mají všechno rozprodané. I to obilí jedovatý, ano, který sem posílají, tak to neposílá ukrajinský stát, tam to jenom vyrostlo. Ale, jo, ale Monsanto, ano. Ale Monsanto a všechny tyhle ty firmy. Hmm. Jo, takže proč ta naše vláda, snad jediná v Evropě, tak bezostyšně podporuje Ukrajinu, jak říkal pan prezident Pavel, jejich prezident, že Česko bude podporovat Ukrajinu finančně až do posledního haléře. To řekl prezident Pavel. No, já se obávám, že pan ministr financí Stanjura to vidí úplně stejně. Hmm. Protože, znáš to, cizinec není našinec, tak to cpou těm cizincům, protože možná si myslí, že kdyby náhodou došlo k tomu, že by se tady Češi zbouřili, takže ti cizinci, kterých je tady ten 1 100 000, takže je budou chránit. Čímž pochybuju. Jo. Zeptám se tě ještě jinak. Nepočítají oni s tím, že proto jim dávají furt ty dávky. My jsme jediný stát, který prodloužil ty sociální dávky těm ukrajinským běžencům do března roku 2024. Jo, nebo 25. Proč jim říkají běženci? Já si myslím, že jsou to dezertéři. Já to říkám taky. Ale nepočítají oni s tím, že oni ty lidi tady požádají a o azyl, dostanou urychleně občanství a bylo by to přes 1 000 000 voličů pětikolky? Když jim je to dost pravděpodobný, protože už jsou články, že jako mnozí z těch takzvaných uprchlíků, že se nebudou chtít vrátit domů. Ano. Jo. Ono taky, já nevím, do jaký míry ten trest za dezerci potom platí dál, že jo, kdyby se vrátil zpátky, takže ho nezavřou za to, že dezertoval vlastně zahraničí, že utek. A
minimálně s pobytovým povolením dlouhodobým, tak už může v komunálních volbách jako fungovat. Ano, to jo. Tam ale... se rozhoduje o penězích, že jo. Jistě, jenom že oni počítají. Oni počítají s tím, že jim dali český občanství a potom můžou volit i jej v parlamentních volbách. Ani ne, no. Jo. Když by měli české občanství, tak jo. Ale já doufám, že do té doby dojde k nějakým zásadním změnám a bude i jiný ministr vnitra, jiná vláda, tam už prostě začnou zase hájit po delší době zájmy tohohle státu a tohohle národa, těchto lidí, kteří je volejí. Poslední otázka v tomhle první hodině, Jirko. Domníváš se, že by se tady mohl přihodit zázrak či hořský a tato vláda by mohla skončit dřív, než ji skončí volební období? Musel by to být zázrak. Já jsem hluboce přesvědčen, že k tomuto zázraku nedojde. Když se podíváš na preference jednotlivých stran, které jsou v té pěti koalici, tak zjistíš, že polovička z nich už nemá nejmenší šanci se dostat zpátky do parlamentu. A ty se tam budou držet jak veš v kožišel. Jo, to znamená, protože pak, když by padla tahle vláda, tak bude jiná vláda, protože Pavel není ten, který by nominoval úřednickou vládu s úkolem přivést zemi do předčasných voleb, jako se to stalo, když padl Nečas. Jo. A vyvstane prostě nová vláda na stejném politickém profilu. Přesně tak, on by si najmenoval ještě druhou pořádá garnituru téhož ranku. Ano. A má vůbec sněmovna a možnost vydobít si předčasné volby? Existuje vůbec legislativní možnost? Není, protože mají 108. Sněmovna by se musela rozpustit. Jo. A to se nestane. To se nestane, protože nemá tu většinu. Ta konzervativní část, která v ní je, tak nemá tu většinu. Jo? Díky panu Rycheckému a díky těm, kteří zahodili své hlasy a díky těm, kteří nešli volit. Je to tak. Tak tyhle ty hry v těch parlamentních volbách ve 21. roce, tak tam bylo docela víc lidí, bylo tam přes 66% lidí, což bylo teda pomalu o 10% víc než předtím v roce 13, nebo kolik to bylo, 21-17. Ale právě ta roztříštěnost, to je přesně ono. Vladimíre, v loni byla možnost vyměnit třetinu Senátu. A nic. Jo, a nic. A zase tam zvolili lidi jako Tajvance a Růžičku a Lásku a tyhle cty. Tak asi prostě pořád lidi nechápou, o co kráčí. Ale nejenom to, že oni taky mohli vyměnit lidi v komunálu, mohli vyměnit lidi na krajích a taky se nic takového nestalo. V komunálních volbách taky se nic nestalo. Sice SPD bylo jediným, to mělo raketový nástup, protože to oni tam měli snad o 300% vyšší poslanecký, ale oni jsou na vedení města v jednom městě v republice, jo? Takže... No, tak máme svoje lidi tady v Praze na magistrátu, máme svoje lidi na Praze 10. Ale bez rozhodovací většiny. Praze. Ale samozřejmě nejsou v koalicích, že přesně jo? Piráti si to volídají. Ano, přesně tak. Ale já zase doufám, že dokud Piráti budou vládnout nad pražskou dopravou, takže jim to snad Pražané a hlavně lidi, kteří přijíždějí za prací, těch 120 tisíc lidí a kteří prostě tráví čas v těch nekonečných zácpách, kteří tady působí doktor Hřib, tak že jim to potom jako s vděkem vrátí ve volbách. Já taky doufám, protože já ti jenom řeknu, že já když jezdím poměrně často do Boleslavy, tak nejezdím přes Prahu, ale jezdím radši o 25 km dál přes Bělník, protože to máme mnohem rychlejší a jednodušší. No, já jezdím do Prahy každý den, jo, mám to nějakých slabých 40 km, jezdím to hodinu a čtvrt průměru. Ale když to chci projet za tento čas, tak musím stávat hodně brzo, než se ucpe prostě ty příjezdové trasy a než tam prostě budu trávit hodinu a půl. Je to tak. Takže, a zase je to daný tím, že prostě vždycky ze dvou pruhů je najednou jeden, ale za to jsou tam dvě cyklostezky, jo, na kterých vídám většinou tak dva až tři cyklisty denně.
Jo? Ale těch cyklostezek tady je prostě a zabírají neskutečné množství toho dopravního prostoru. My jsme se o tom hádali ve Slovenském domě, když jsme řešili právě otázku životního prostředí v Praze a takový. Jo. Jirko, budeme si o tom povídat po přestávce, je 8 hodin, dáme si přestávku a potom se k tomu vrátíme, jo, v té Praze. Dobře, dobře, tak jo. Takže zůstám připojený, pustíme si pár písniček a ve 4:09 se těším na slyšenou, jo? Jo, takže zatím. Zatím. Máme po přestávce a volám ještě jednou Jiřího Kobzu. Jirko, slyšíme se? Jo, slyšíme, jsem tady. Tak ještě jednou dobrý večer. Slyším, ale ozvěnu. Jo. Já ne, tady je to dobrý. Jo, tak možná už je to lepší. No, on to... Jo, už ji neslyším, dobrý. No, dobrý. My jsme tady začali mluvit o té Praze, to bych se k tomu, než dostane prostor naši posluchači, rád vrátil. Jirko, kdo vládne vlastně Praze? Mají tam primátora 81letého pana Svobodu. Já nevím... Já jsem přesvědčen, že Prahu nadále ovládají Piráti. Protože všechno, co dělají, tomu plně odpovídá. I ty příšerné teorie doktora Hřiba, že chce mít z Prahy zelenou kotlinku z bulváry a zbavenou dopravy a zbavenou prostě, že z toho nechce mít žádnej, jak se jmenuje, ten Godhem, jo, plnej aut a takový, což jako je docela zajímavý, protože zřejmě nemá představu, jakým způsobem asi bude chtít milionové město zásobovat bez aut. A jakým způsobem prostě chce zajistit dopravu lidí, protože musíme si uvědomit, že sem nějakých přes 100 000 lidí, 130 000 lidí dojíždí ze Středočeského kraje za prací do Prahy. A dojíždí, protože ta hromadná doprava zase tak dalece nefunguje. Nejsou záchytné parkoviště v dostatečné kapacitě v okolí Prahy, na který by navazovala ta hromadná doprava, vlaky, tramvaje, autobusy, metro. A v podstatě těm lidem nezbývá nic jiného, než prostě jezdit těma autama, což samozřejmě oni se snaží maximálně znepříjemnit. A já se přiznám, že už léta podezírám pražský magistrát, ať už tam sedí kdokoliv, že mají nějakou tajnou dohodu s prodejci pohonných hmot, protože když si uvědomíš, že já nevím, 100 000 aut minimálně 2 hodiny stojí zbytečně někde v zácpě, nebo popojíždí v zácpě. Jo. Kolik propálí benzínu a nafty? Ano. A nejenom, že ji propálí, ale taky ji musí koupit. Ano. To znamená, jakým způsobem zvyšujou obrat těchto firem. A na druhé straně samozřejmě máme k tomu ten báječný politický přístup, který říká, nesmíme dovážet ropu a plyn a spalovat fosilní paliva a musíme se odříznout od ruských levných zdrojů a kupovat radši drahý americký nebo ty ruský zdroje, ale přes Německo, kde se zdemokratizují a podobně. Že, jako slyšel jsem spoustu teda neskutečných hovadin. A já tady podezírám, že prostě oni snad v tom jedou nějak na půl, protože kdyby Praha byla průjezdná, já zase mám zkušenosti, co se městské dopravy týče, třeba z Teheránu. Jo? Tam je 5 milionů aut. A je tam 15 milionů lidí, kteří tam žijí v pracovní době a většina dopravy jde právě osobníma autama. Jo? A přesto všechno prostě to město zůstává v určitých dimenzích průjezdný. Jo? Takže já si myslím, že prostě otázka, když jsem byl před měsícem a půl v Drážďanech, tak jsem chytil zelenou vlnu nějakých 15 semaforů přes centrum, kdy jsem prostě držel tu 50 a projel jsem Drážďanama jako nůž máslem. Mně se to teď stalo ve Vídni. A jenom v té Praze jedu jak pitomec, co 100 metrů jeden semafor, který mě zastaví a nutí mě tam prostě ty 2-3 minuty postát, pak jedu dál a zase je tam červená a zase je červená a to nazbírám tu červenou vlnu. Já si říkám, krucinál, jako kolik by mohlo stát, jako tohle, furt se ohánějí digitalizací, tohle to skutečně digitalizovat, aby
to bylo nastavené na určitou rychlost, na určitý posun, ale aby to bylo průjezdný, aby se těch aut zbavili, ne, že je tady zadrže, tím, že chce omezit dopravu, tak přece to nespočívá v tom, že ty auta zadrží v Praze, ale naopak, že jim umožní, aby odjeli, ty řidiči tady nechtějí bejt. Jo? Ty se potřebují někam dostat a samozřejmě čím dřív, tím líp, ale to, co se děje, prostě to je totální katastrofa. Ano, totální. Nemluvím o dalších aspektech, kdy se ohánějí prostě, já nevím, globálním oteplováním a podobnýma nesmyslama. Teda on to není nesmysl, on je to je přirozený planetární cyklus globálního oteplování, samozřejmě. Ale že prostě najednou musíme všechno udělat jinak, aby jsme to zastavili. To jako, když se podíváš na erupce posledních 10 let sopek, a podíváš se prostě, jako obrovskou sílu ta planeta má a uvědomí si, že proti tomu tihle šílenci chtějí bojovat papírovýma brčkama. Tak jako máš pocit, že tě zavřeli do Zwockhausu. Je to tak. Promiň, že to říkám takhle. Je to pravda, no, je to zoufalý. Tak Jiří, dáme se na otázky, jo? Jo. Tak... Dobrý večer, pánové. Náhodou jsem objevil, že nám vzniká rádoby další konkurence. Ten dosluhující europoslanec, co se urazil, že jsme jej nenominovali jako kandidáta na prezidenta a nominovali pana Baštu, dává dohromady Holport, složený z marginálních stran jako Aliance národních sil, Národní demokracie, Rozumní a já dodávám ještě Dělnická strana. Navíc. Ježiště. Volný blok, ne? Ne, to dělá Blaško teďka. No. Jo, za které jsem, když si kandidoval já, než pochopil, že je potřeba přestoupit do vašeho týmu a další pídi strany. Bude to další voda na mým pětikolky. Zrovna, když jsem se bavil s začátkem konce té slavné pro Reichla, odpustila i Péťa Rédová. Tak jsem si vzpomenul na píseň, byla to taková láska, nestála, byli spolu jen, aby data nestála. Ano. Zdraví a hodně štěstí přeju panu kolegovi Kobzovi a těším se, až bude další sraz Svobodného rádia i celostátní konferenci SPD, píše Jiří Oborný Střebíče, člen SPD. Tak, co koukáš? Hezká poznámka. Já si myslím, že je dobře, že se tyto strany spojujou a že se pokusí něco vytvořit, protože oni přispívali k takovému tomu všeobecnému informačnímu chaosu a zase je zapotřebí si uvědomit, že prostě voliči, kteří je volí, tak to pořád reprezentuje zhruba 1,5% voličů. Vyhozený hlasy. A jak říkal bývalý prezident Zeman, prostě spolek trpaslíků jsou pořád trpaslíci jenom. Je to samozřejmě škoda, protože jak jsem říkal na začátku, tady si musíme uvědomit ty dvě nebo tři základní věci. Jo. Že máme společný cíl, to znamená udělat něco pro tuto zemi, aby se tu žilo líp. Máme společného nepřítele a ten v tento moment reprezentuje Evropská unie a ti, kteří tady u nás slouží. A to, co pro to můžeme udělat, je, že budeme volit tak, abychom toho cíle dosáhli, to znamená, musíme volit stranu, o které víme, že se do toho parlamentu dostane a samozřejmě ne, že naletíme nějakým mesiášům, který slibují, že budou mít 20% a udělají nemožné i hned a zázraky do 3 dnů nebo obráceně, jo. Ale je to prostě o tom elementárním selském rozumu, že do parlamentu se volí jinak než v komunále, jo. Že prostě tady je zapotřebí opravdu přemýšlet nad tím, ne jestli chci něco dělat jinak, ale do určitý míry, do jaký míry vlastně program některé té strany odpovídá tomu, co já si představuju. Jo, protože za tu dobu, co jsem v SPD, já jsem absolvoval stovky různých rozhovorů, kdy prostě za mnou přišli lidi a začali mě vykládat, co všechno děláme špatně, aby jsme to měli dělat jinak. A já jsem jim vždycky říkal, podívejte se, berte to tak, že náš vlak jede na Kolín. A jestli chcete směrem na Kolín někam, tak prostě do určitýho procenta vás náš vlak odveze. Ale jestli chcete na Karlovy Vary, tak si přestupte.
protože my nejsme váš vlak. A my nemůžeme měnit stanovy a osnovy a program pokaždý, když někdo přijde. To bychom se nikam vůbec nedostali. My prostě máme program daný, máme směřování daný a ta diskuze může být o tom, jestli náš program odpovídá vašim předpokladům, já nevím, z 10%, nebo z 90%, nebo z 80%. Jo, ale to je tak asi celý, co s tím teď můžeme udělat. Jo, protože máte potom partaje, který třeba 100% odpovídají tomu, co chcete, ale u těch víte, že pravděpodobnost, že se dostanou do toho parlamentu, je 1%. Jo. A jako to je diskuze, kterou vedu prostě už od toho roku 17, nebo 16, spíš přesně řečeno. No, ale pořád jako to nějak mluvím hluchým uším, to mi to připadá. Jo. Jirko, zeptám se tě, při volbách do Europarlamentu je potřeba, aby strana taky získala to kvorum 5%? Ano, ale může se tam taky kroužkovat. To znamená, že partaj, třeba tady ten Blaško, kdyby nezískala ta jeho uskupení 5%, ale on dostal hodně kroužku, tak by se tam dostal? Ne. Musí dostat prostě to kvorum, tak, aby se tam dostal, ale v rámci té kandidátky se to může jasný, prostě přeskakovat to právě podle kroužků. Tak, a teďka těm, kteří věří tadyhle tomu Aliance národních sil, to jste neměřitelný, takže i kdyby tam pan generál Blaškov dostal kroužku, tak se tam nedostane, protože nemají šanci získat 5%. Takže prosím vás, uvědomte si tohleto. V politice 2 a 2 jsou 3. Jo. Mě trvalo dost dlouho, než jsem to pochopil, jo, ale v podstatě jde o to, že když se spojí dvě partaje, jak pořád nás chtěli spojovat s různýma radikálníma skupinama, jsem říkal, proboha, to nejde. Protože v momentě, kdy se spojíme, tak oni ztratí část svých voličů, protože pro ně budeme málo radikální. A my ztratíme čas našich voličů, protože budeme příliš radikální pro ně. Jo. Takže je daleko zajímavější, když prostě ta partaj nějakým způsobem prostě se rozmyslí, řekne ano, naše zájmy do 80% protlačíme tím, že posílíme tuhle partaj v parlamentu, která už tam je. A zase na druhou stranu se s nima třeba můžeme dohodnout v tom, co budeme dělat v komunále. Jo. Protože to je zase jiný způsob volby, jiný způsob spolupráce, jiný způsob komunikace. Ale prostě tak volit tak, že prostě mě říkají, je moje demokratické právo volit, koho chci a já ho volit budu. Jo? V tom 17. roce já jsem říkal, no tak to tomu Babišovi hoď rovnou. Jo? On říkal, no já nechci volit Babiš. Já jsem říkal, dobře, ale když volíš někoho nevolitelného, ten tvůj hlas propadne a nakonec přijde tomu Babišovi. Jo. A tohle nechápu, protože lidi jako já si myslím, že ten volební zákon je úmyslně udělaný tak složitě, že běžný člověk se nemá šanci v něm vyznat. Jo? Proto aby pochopil prostě všechny souvislosti. Já ho tady vysvětluju. Proto se snažím to takhle jako prezentovat. Já ho tady vysvětluju, tady u toho, co psal pan ten Střevíče, tak Oborný Jiří, tak jenom zkaz. Hlas panu Blaškovi je hlasem vyhozeným stejně, tak jak to bylo vyhozený těm malým stranám v roce 21. Jo, protože nezíská toto uskupení, nezíská těch 5%. To si musí každý uvědomit. A je to přesně to, jak jsi říkal. Tak jdeme dál. Vážené Svobodné rádio, zadlužená země půjde do frcu. Co ale zastavíme, když nemáme ostrovy jako Řecko? Zastavíme Prahu? Ptá se Tonda z Uherského Brodu. No tak, jak už jsem říkal, teď prodávají budoucnost našich dětí. To znamená, naše děti budou odsouzeny k tomu, aby tady dřeli pro nějaký nadnárodní monopoly, protože nebudeme schopni ty dluhy splatit. A budou tady dřít za mizerný platy, mizerný mzdy, budou jíst mizerný jídlo, laciník, protože nic jiného nebude a bude ještě předražený a stejně i z těch mizerných platů oni si nakoupí tady v těch supermarketech nějaký dovozový aušusy, ze kterých stejně, jak jsou předražený, tak ta přidaná hodnota půjde zase do zahraničí. Jo? A navíc, to je, co se bude dít, když zůstaneme v Evropské unii. A navíc, Jirko, většina lidí, to je plán Pirátů a těch různých globalistů,
Navíc, podle pana Švába, Karla, lidi přijdou o nemovitosti, protože když člověk nic nemá, je svobodný a šťastný. Takže oni se snaží zvedat ty daně z nemovitostí proto, aby to lidi nemohli poplatit. Je to snaha o sebrání nemovitostí, baráků, chat u nás lidí v Česku. Tato vláda to dělá. Tato vláda. Ano. Vladimíre, je to docela jednoduchý. Ty privátní domy, privátní bydlení, to je ještě poslední věc, která se tady dá ukrást. Přesně tak. Protože toho je opravdu, opravdu hodně a vím, že už teďko prostě tady brousej spekulanti a zkoušej prostě ty nemovitosti vykupovat. Protože to je nejenom nemovitost, ale je to i ten pozemek. No. A fakt je ten, že když si uvědomíš, kolik bude stát elektřina, kolik budou stát daně z nemovitostí, kolik bude stát vyvážení žumpy nebo prostě něco takového, kolik budou stát další nějaké poplatky, které na to budou navázané, plus kolik budou stát potraviny, které budou dráž, plus kolik budou stát léky, pakliže budou vůbec nějaké. Pakliže budou, ano. Jo? Tak potom samozřejmě člověk, který má 20 000 důchod, tak nebude mít šanci tohle všechno poplatit. Přesně tak. Jo? A ještě přijde nějaký borec a řekne, hele, tak jako, jak říkal Bartoš, pirát, jo, který přišel s tou myšlenkou 1% daně z nemovitosti, jo, který za ním přijde a řekne, hele, tak máš tady barák po prababičce, to odhaduju na 4 miliony, tak zaplať 40 tisíc. Každý rok. Každý rok. A kde to ten člověk má vzít, když to je půlroční příjem jeho v podstatě. Že? Ano. Tak máme tady telefonát. Ale to je prostě jako výsledek činnosti této vlády a to je zapotřebí připomínat. Já to připomínám. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Selska, zdravím do Slovenského rádia posluchače a hosta, pana Kobzu a pana Kapala, samozřejmě jako vždycky. A chtěl jsem se zeptat, co říká SPD na ten hygienistický, co vláda osvalila za jako penále za předčasné hypotéky, splacení. Jestli už to platí, nebo že jsem to četl, že to už platí, jakože to teďka schválili, tak co na to říkáte. A díky za pěkný pořád a jak budete, perfektně bojujete za nás, takže asi daří ve všem a budu poslouchat. Mějte se zatím. Díky, naschle. Naschle. Tak já o tom tedy nevím nic o hypotékách. Víš o tom něco ty? Aha. Jiří, slyšíme se? Plus ještě samozřejmě teď se měnějí ty procenta, takže to bude víc. Takže skutečně ten poplatek za to, a já souhlasím s tím, že to je hygienismus, jo, ale co jsme si zvolili, to máme. Takže prostě opravdu ty banky to takhle chtějí. Bohužel. Tak a teď se tě zeptám na další důležitou. Takže to platí teda, jo? Ano. No zatím to ještě neplatí, ještě to nemá právní platnost, ale už je ten zákon odsouhlasený, takže to znamená, že bude technická záležitost. Ano, nevím, jestli to bude platit od prvního, nebo od kdy. Pokud je schválený ten zákon, tak no. Platí od toho okamžiku, kdy je uvedený ve věstníku zákonu. Ano, ano. Takže záleží na ty rychlosti tam. Tak, a teďka tady mám velmi důležitou otázku. Srdečně vás zdravím, vážení pánové. Chtěl bych se zeptat, jestli máte nějaké informace k odmítnutí podpindosnické smlouvy z VHO. Je to sebevražda. Děkuji za odpověď vašich z Jižní Moravy. Nemám. Nemám, protože to nešlo přes parlament. No, parlament to musí odsouhlasit. No, zatím to tam nemáme. Nepřišlo to tam. Takže zatím se ještě v tom nejednalo. Vláda to už odsouhlasila. To nevím, ale jak říkám, nešlo to přes nás a samozřejmě ta vláda si dělá, co chce a ne všechno nám říká, samozřejmě, co dělá. Jo. Jinak tahle ta smlouva s tím VHO, to by bylo v podstatě konec i jenom náznakovosti své právnosti České republiky. A tak to už je dávno daný, že jo? Tam stačí ta instrukce VHO o tom, jak se mají sexuálně vzdělávat děti v předškolním a školním věku, jak se mají všechno učit a takový to je vyloženě pedofilní materiál. No. Tak když mě to přišlo poprvé, to je to materiál někdy z roku
z roku snad 2006 nebo 2009 nebo něco takového. Když mě to přišlo, je to Evropská kancelář WHO a tam je přímo, je to i v češtině, tam je přímo ta instrukce k tomu sexuálnímu vzdělávání. Doporučuju to těm, kdo mají silný žaludky, aby se na to podívali, jakou budoucnost vlastně připravuje WHO pro naše děti a vnuky. No, já jsem říkal, ať to někdo zkusí na moje děti a uvidí, jak moc jsem tolerantní. Je to příšerný tyhle jejich šílenosti. Tak... Ale zase prostě bez toho tlaku, které je na nás z Evropské unie a LGBT a těchto spolků, by tohle nebylo možné. No, to prostě všechno souvisí se vším tady v tom. Další otázka. Dobrý večer, pánové. Pávkovo paktování s Lichtensteinama o navrácení majetku mimosoudně dohodou je za mě už za hranicí velezrady. Není na místě na tohle šmejda a jejich prezidenta, co se prohání po útrobách Pražského hradu na koloběžce jako Havel, podat jako opozice ústavní žalobu? Děkuji a pozdravuje vás věrný posluchač Jiří Šmahel, Chep Podhrad a PS. Nutelu s brýlemi jsem minul v chebském Tesku o cirka 30 minut. Škoda, dostal by to profesůrek pěkně od plic. Lichtensteinové. Co se týče Lichtensteina, já jsem o tom napsal článek do NČT24, to je takový zajímavý server, kde jsem psal v podstatě to samé, co říkal ten pán, jo, že podle mě je to za hranicí zrady a je otázka, kde v tomto jednání najdeme linky, které vedou do Landsmannschaftu a které vedou do Panevropské unie a které vedou do těchto spolků. A zase je v tom namočený náš Nutella boj. Jinak já teď dělám, Jirko, každou neděli dělám cykly. Historicko-populárně naučné. Teď dělám národní obrození a buditelé. Vzal jsem to teda hodně ze široka a tam jsem taky popisoval, co se dělo v pobělohorské době. A tam zbohatli zahraniční rody na skonfiskovaném majetku, protože odsud uteklo na 500 000 lidí. To jsem nevěděl, milionu lidí. Ano, na válečné kořisti a na konfiskátech, ano. A mezi nimi byli Lichtensteinové. A oni kupovali, a byli taky tam i Schwarzenbergové, o kterých se tam psalo v těch materiálech, že to byl sice starobylý, ale schudlý rod, a oni ty majetky tady kupovali z průměru za 2% skutečné ceny. Jo, a teď to chtějí zpátky, když navíc kolaborovali s Němci. To je hrozný. Veškeré tyto majetky, tyto restituce těm šlechtickým rodům jsou byly v pobělohorské době ukradeny. Jo? Podívej se na církevní restituce. Ve Francii, když se jednalo o církevní restituce, tak jim vrátili kostely. Šluz. Ano. Ano. Kostely, kláštery a nic. Žádný louky, lesy, rybníky. No ale ani i v Německu neplatí ze státního rozpočtu církev. Tam si každý věřící, proto je tam veliký úbytek věřících v Německu, protože tam každý věřící, který se přizná k té které církvi, tak musí platit takzvané církevní daně, jo, na ty církvy, aby měli z čeho žít. Oni mají nějakou podporu těm náboženským spolkům, protože vím, že když se tam tři muslimové prohlásí za muslimský spolek, tak dostanou nějaký dotace. Ano, protože muslimové jsou tam vážení. Dneska jsem viděl video, no. Jak tam dva muslimáci lítali a byli s nima, okolo nich byli čtyři policajti s pistolema v rukou a když se na ně rozeběhli ty muslimové, tak oni ti čtyři policajti před nima utíkali. V Německu to bylo. Místo, aby ho přetáhli v obuchem. Přesně tak. Takže je to takhle. Tak jdeme na další. Jen co to. Dobrý večer, pánové. Není možné, že debilizace Čechů za těch posledních 30 let už nese Kalergyho ovoce? Nebo Švábovo či Šerešovo práce, kdy už chudí pracující nebudou mít dostatečnou sílu a mladěši bez základní znalosti počtů v mama hotelech si nechtějí připustit, že jsme v háji?
Ptá se Láďa z Prahy. Tak co na to mám odpovědět? Jo. Jako ten úpadek vzdělanosti za těch 30 let je tragický. Zkuste se zeptat někoho na ulici, někoho, komu je míň jak 20, co se stalo 17. listopadu 39, nebo co se stalo 28. října 1918. Jo. No. Nemluvě o jiných výročích. Jo, července 14.15. Takže jako nějaký takový elementární věci, nebo kdo nás osvobodil. Jo. Komu dodávala plzeňská Škodovka za války tanky a komu patřila plzeňská Škodovka za války pořád ještě a komu Němci platili dividendy jako akcionářům. Jo? Ano, ale já jsem viděl video takové srandovní, no tak ono to bylo tragické, ne srandovní, já jsem se musel smát nad hloupostí mladých, právě bylo tam, byly tam otázky těm středoškolákům, kteří byli v těch vyšších ročnících středních škol, co jim říká datum 17. listopadu 89. Já jsem viděl tu anketu v tom videu, asi 5 lidí nebo 6 lidí se ptali a viděl to jeden kluk. Nikdo jiný to nevěděl. Sparta porazila Slávy, že jo? No, takže opravdu ta informovanost těch mladých je něco hroznýho. Ale to je záměr, to je všechno úmysl. Tak a tady panu Láďovi z Prahy. Já pořád věřím, pane Láďo z Prahy, a to jsem přesvědčený o tom, že Čechům to vždycky dlouho trvá, než se rozhejbají. Ale no, pak oni se trvá dlouho je zastavit. Ale oni se snad jednou rozhejbou a snad už máme tady přece tak nádhernou tradici. Oni se v historických materiálech se píše o třech defenestracích. Já říkám, že byla čtvrtá defenestrace, protože tu čtvrtou počítám Jana Masaryka. Jo. Takže snad se lidi probudí. Ale po novém roce to poznáme všichni a my důchodci. Tady je zapotřebí si uvědomit, že prostě jak lidi budou sahat do kapes a budou tam mít pořád míň a míň peněz, tak si musí uvědomit, že ta Evropská unie v těch jejich kapsách byla dřív. Ano, byla tam dřív. Mám tady další dotaz. Ptala se mě paní Milena, že zaslechla takovou zvěst, že se prý chce spojit v rámci spojování se SPD se stranou pro Jindřicha Reichla. Já vím, že nejseš ve vedení SPD, ale určitě by si to věděl. Mně se to zdá jako nesmysl. Víš o tom něco? Ale to jako je totální nesmysl, protože Reichl jde proti základním mantrám programu SPD, co se týče členství v Evropské unii, v NATO, euro a takový. To prostě jako to je neprůstřelný. To právě to není možný. Někde se to takhle objevilo jako hoaxy. No, ale já si myslím, že to je součást prostě té psychologické války, která je vedená teď. Přesně tak, jo. Přesně tak, ano. Tak tady by po nás mohli chtít, aby jsme se spojili s ODS-kou třeba, nebo s někým. Komu patřila ta Škodovka? S úctou vám oběma, pánové, přeji hezky večer, ptá se Petr. To nebyla Škodovka, to byl Hyundai. Ne, ta plzeňská Škodovka za války, jak jsi mluvil. Jo, takhle, no tak bylo by zajímavé najít tam americké akcionáře. Byli tam američtí akcionáři, já jsem to našel. Ne, že bych věděl, že to tady padne, ale už to bylo předtím, jsem to říkal v nějakém jiném cyklu nebo pořadu. Protože jo, bylo to v tom materiálech o československém zlatu. Protože my jsme to zlato tady dílem, nám ho ukradli Němci samozřejmě, dílem jsme ho odvezli do Londýna a dílem jsme ho dali do Ameriky. A právě Američané nám nevrátili z toho našeho českého zlata nic, protože si z toho strhli výpalné za podíly v českých fabrikách, mimo jiné i Škoda Plzeň, i za doby okupace.
Takže... No, tam je potom zajímavý vlastně spočítat si, proč netrefili Škodovku během druhé světové války a proč ji rozbombardovali až v květnu 45, že? No, protože 28. No, března 45 no, no, březnu, no. No, březnu to bylo, ale v březnu 45. roce totiž byl vyhlášen Gottwaldem v Košicích vládní program, kde se hovořilo o tom, že bude průmysl znárodněn. A do té doby se Škodovka nebombardovala, protože tam byli američtí akcionáři, ale jakmile se dozvěděli o tomto košickém vládním programu, no tak nám ji rozbombardovali a ještě si za ní strhli peníze z toho našeho zlata. To je biznis. To je biznis, přesně tak. Tak podívám se na další otázku. Jinak k tomu na tu odpověď, ona částečně patřila i německým firmám, protože je zajímavé, že americké firmy, a to jsem taky vysledoval, až do 44. roku, do jara, kdy se rozhodlo o operaci Overlord, tak dodávali Němcům americké firmy komponenty ke zbrojní výrobě. Jo, to znamená, že to bylo zastavené, až když se rozhodlo o tom otevření té druhé fronty, tak to tehdy Roosevelt zakázal. A to hovoří taky. Tam bylo zajímavé, že třeba Henry Ford věnoval na podporu NSDAP veškeré zisky, které měl z prodeje Fordy v Německu. No, protože byl nacista. On se k tomu hlásil. Henry Ford byl normálně nacista. Ano. Henry Ford, a nebyl sám, podívej se, v Anglii bylo několik lordů, členů sněmovny pérů, kteří byli taky nacisty, jenomže ti byli internovaní okamžitě, jakmile Anglie vyhlásila Německu válku, byla to sice podivná válka po napadení Polska, protože se nic nedělo do té doby, než Němci zaútočili na Francii, jo, ale byli ty nacisti i v Anglii, to bylo všude. Jo. Tak mám tady další otázku. Dobrý večer, pánové. Mohl by pan Kobza vysvětlit, co si myslí s tím utvořením nějaké nové frakce? Má nějaké informace validní, anebo je to jenom teoretická rovina? Ptá se posluchač Petr. No, takhle, že jo. Jak říkal dneska jeden kolega, zajíci se počítají až po honu. Jo? To znamená, uvidíme po volbách, ale fakt je ten, že některé státy, respektive funkcionáři některých partají konzervativních z těch států, které by přicházely do úvahy právě na vytvoření konzervativní frakce, tak mají problémy s delegáty z jiných států, nebo respektive s programy těch konzervativních stran z jiných států. A já už jsem to vysvětloval na začátku, takže je docela pravděpodobné, a někteří s tím i počítají, že pravděpodobně dojde k vytvoření té nové frakce, která by reprezentovala spíš zájmy té východní Evropy. Ale uvidíme, uvidíme. Zatím to jsou všechno předběžné věci, volby jsou v květnu, tak uvidíme potom během prázdnin, co se bude dít. Já mám dojem, že jsou v červnu. 7. 8. června. Jo, tak možná... No, aspoň já jsem... To je něco jiného. Já jsem o tom... Nezaručuju. Já mám chronicky špatnou paměť na data, jo. Nic, o tom se... To je jedno, jestli je to nebo v tom. A to není tak důležité, ale zeptám se tě, jestli to víš, já to totiž nevím. Já jsem se o to tak dopodrobná o ten parlament evropský nezajímal. Ty frakce koncem volebního pětiletého mandátu končí a musí se obnovovat, anebo jsou konstantní a přetrvávají s jinými poslanci, těmi dovolenými? Asi jak který, že jo? Protože oni jsou daný ty... Já taky neznám do detailu ty zákony. Jo. Já taky neprávě. Já jsem v podstatě se okolo toho začal pohybovat až teď poslední týden, vlastně poté, co jsem byl teda nominován. Hmm.
A tam je daný určitý počet států, který tam musí být v té frakci, a určitý počet poslanců. A předpokládám, že když prostě ten počet klesne pod ty kvóty, tak ta frakce zaniká a vzniká nějaká jiná. No, uvidíme. Vím, že tam musí mít určitý počet poslanců, a vím o tom, to říkal jak... národnostní, že tam musí být. Ne, ale říkal to i Ivan David, i Tomio Kamura, že v podstatě tam z jedné země do té frakce může jít jenom jedna partaj. Nevím, já tu legislativu neznám. Ne, tak to nevím, tohle. To já nevím. Taky ne, jen něco tady říkali chlapi. Tak tady nám pan Petr naučit, no. Děkuje za vysvětlené hustý Škodovky Plzeň, takže nemáte záč. A podíváme se na další. Pane Kapone, děkuji, ale máma mi řekla, že to spojení SPD a PRO bylo v televizi. Já to prověřím a ozvu se. Tato informace je velice nebezpečná. Děkuji, Milena. No, v té televizi se, víte, oni se takhle vypouštějí balonky. Vemte si jenom, paní Milena. Ano. Já to nechám nejdřív na Jirkovi, pak to řeknu, Jirka je host, tak já to potom... Ne, já už tomu nemám víc co říct, než jsem řekl. Tak já řeknu jenom, jak to funguje. Vypustí se nesmysl, Overtonovo okno, a začne se o tom diskutovat. Malověrní voliči, kteří jsou příznivci SPD a nejsou příznivci PRO, z různých důvodů, si řeknou, no sakra, no tak to já je volit nebudu, když se chtějí spojit s tím Reichlem. A o to tady jde. To jsou ta Overtonová okna, že se vypustí nesmysl a on si začne žít vlastním životem a furt se to šíří. Jo, takže... No, já si myslím, že to je přesně tak, jak říkáš. Protože já vím názory Tomia, je tady často, tak znám názory tvoje a dalších, Radka Kotena a dalších, takže já si myslím, že tohle to nehrozí. Tak, ale zeptám se tě ještě, další SMSka. Ano, 6. až 9. června, tak, že mi přišla teďka upřesňující, volby do Evropského parlamentu jsou 6. až 9., ne 7., 8., ale 6. až 9. je to víc dní. Já mám také, vím, že jsem četl, že u nás se bude volit 7, 9, ale je docela možný, že to bude taky ty 4 dny. Takže děkuju za upřesnění. Tak zeptám se tě ještě něco ze studia, co by mě moc zajímalo. Ty jsi, Jirko, říkal, že konečnou nominaci podle stanov SPD musí schválit předsednictvo SPD. Ano. To znamená, že předsednictvo SPD může jít proti demokraticky nominovanému kandidátovi. To je jedna otázka. A druhá. Vysvětlím, protože proč nechtějí, aby do Evropského parlamentu kandidoval poslanec? Kdo by přišel za tebe, kdyby jsi šel do Evropy? No, tak k tomu prvnímu, prosím tě, to je trošku i moje práce, že to v těch stanovách takhle je udělaný. A je to míněný, nebo bylo na začátku, to bylo míněný z toho důvodu, jako brzda proti velrybaření. Jo, protože já jsem začínal, když jsem se rozhodl, že půjdu do politiky, tak jsem šel v tom roce 12, tady ještě Tomio nebyl, tak jsem zkoušel ANO, který mě bylo tak nějak blízký, protože Babiš jako člověk z zahraničního obchodu, s zahraničníma zkušenostma, mluvil mým jazykem. Jo. Ale pak jsem zjistil, jakým způsobem vlastně dochází k tomu partajničení vevnitř, jakým způsobem prostě jsou tam vstupují celý základní organizace ODSky, a který si chtěli převolit kraje a dostat svoje lidi prostě zase na kandidátky a dostat je zpátky do parlamentu a na magistráty a takový. A tak jsem říkal, jako tohle se musíme vyvarovat. Takže tam je to dvoustupňový, že prostě ta nominace je sice dobrá, ale to konečné slovo k tomu musí mít to předsednictvo. Právě aby zabránilo tomu, že prostě někdo si tam nahrne 20 lidí. Jasně, jo, ano. Se stane, já nevím, místo předsedou. Nitrostanický puče. Takže to je jedna věc. Ano. A ta druhá otázka, když já bych odešel, tak druhý vlastně lídr
lídr kandidátky v pražský byl Pepa Nerušil, takže by přišel místo mě Pepa Nerušil. A to je tak asi všechno. Jo? Protože já jsem ho vlastně přeskočil z toho čtvrtého místa, za což ještě jednou děkuju i posluchačům Svobodného rádia, protože si to velmi cením. Tak další otázky tady nemáme, takže já se tě zeptám na další věc, která souvisí se současnou situací. Vy jste teďka měli mimořádně svolanou schůzi kvůli těm cenám energií, protože ERÚ vydalo oficiální bulletin informaci, že se celá cena té silové energie zvýší o 71%. Já jsem tady měl pana Vladimíra Šipána, energetického odborníka, který říkal, že to je jenom jedna část té složené ceny za energii, takže za tu kilowattu v podstatě ty lidi budou platit zhruba o 30% víc, o třetinu víc. To je pro mnoho lidí v podstatě likvidační. Kdo? Vladimíre, tam to je kouzelný to, že prostě furt se opakuje to samý. Stejná historie, jako byla teďko, pořád se spou lidem, musíte mít tepelný čerpadla, musíte mít fotovoltaiku, musíte mít, já nevím, tohleto, abyste ušetřili. A pak, když oni si tohleto všechno nainstalují, pak jim zdraží elektřinu. Jo? Mm-hmm. Stejně jako to bylo s přímotopama před nějakýma 15-20 lety. Ano, kdy taky prostě cpali lidem, musíte ekologie, musíte mít přímotopy, protože máme dost energie a je levná a takový, že a pak když všichni si koupili, já nevím, 100 000 přímotopů se prodalo, tak potom prdho zdražili elektřinu. Jo, to je pořád dokola ta samá historie, jenom prostě odírání lidí. Jak jsme o tom už mluvili. Ještě si vzpomínám na jeden citát z našeho osvíceného pana premiéra Nutelli, jak prohlásil, že ceny silové energie klesají a tak se bude zdražovat jenom o trochu. Naprosto jako geniální citát. On opravdu nerozumí ničemu, ten člověk. Tak, tady mám další SMSka. Přišla. Dobrý večer. Přál bych si, pane Kapale, abychom si my, voliči SPD, více věřili. Pevné jádro SPD má a snaží se přizvat další voliče. Držme si palce. A pan Okamura už by měl být premiér. Pěkný večer, Marian K. ze Severní Moravy. Pane Mariane, mluvíte mi z duše. Já to tady opakuju velmi často, že zatímco jsou voliči pětikolky, tak jsou ve svých názorech kamení, tak voliči SPD jsou ve velké míře malověrní a hledají na SPD mnohdy vši. Mnohdy se rozčilují nad věcmi, kterým zaprvé nerozumí, anebo se nechají zblbnout proti kampaní. Jirko, jak je to? Je to tak? No, samozřejmě ta protikampaň, musíš si uvědomit, Vladimíre, že je vytvářena týmy psychologů, sociologů, jo, prostě a politických marketérů. To jsou takové ty záležitosti. Je zbytečný volit SPD, protože stejně je to jenom opozice řízená a jenom je to business projekt Tomia Okamury a všechny tyhle argumenty, které slyšíme, které jsou vylhaný samozřejmě. Ale spousta lidí na to naskočí, zvyklá je to a řekne, no tak to radši hodím ty ODSce, přeci jenom oni mě přidali tu pětistovku k důchodu, ale že mu ten důchod srazili celý o 10%, to už jako do toho nezapočítá, jo? Že mu v podstatě nedali ani tolik, o kolik mu to sebrali inflací. Tahle protikampaň, v podstatě, která je vedená dlouhodobě, cíleně a velmi, velmi propracovaně, aby na to lidi naskakovali. Jo. To bylo stejné, jako byla vedená kampaň proti Baštovi. Že Baštův hlas propadne, že Baštův hlas oslabí Babiše, jo. Jako kdyby Babiš byl nějaká velká výhra. Jo, a takovýhle prostě, ale oni to šířili, tu šeptandu, a já vím, že na tom pracovali skutečně týmy lidí, aby to dostali mezi ty lidi, aby to bylo takhle chytlavý a jasný, jo, aby si to prostě, aby ty lidi byli spochybnění, aby byli zvyklaný, aby jako nevěřili tomu, že něco můžou dosáhnout svým hlasem. Jenomže, jak už jsem tady říkal několikrát, když jsme se v roce 16 učili volby a kandidovali jsme ve Středočeském kraji,
tak nám tenkrát chybělo 134 hlasů, abychom se dostali do toho kraje. Jako naprostí začátečníci. Jo? To znamená, každý hlas, není pravda, že můj hlas nic nezmění, každý hlas má svoji cenu. A v momentě, kdy jdou lidi k volbám, tak tihle si všichni, kteří to vymýšlejí a platí a financují z našich peněz, teda mimochodem, tak se rosí. Protože si říkají, co když jako lidi to pochytí. Ale vzpomeň si na citát z Gurčányho, to byl předchůdce Orbána, který ho na nějakém vnitropartajním jednání nahráli a pustili to ven, když on říká, lžeme jim ráno, lžeme jim v poledne, lžeme jim večer, lžeme jim pořád. Jo? A já si furt říkám, jako jestli ti naši lidi, kteří nám taky lžou od rána do večera, jestli nám lžou prostě ze srdce, anebo jestli k tomu mají nějaké školení speciální, protože já jsem nepoznal takovýhle láře ještě. Já jsem takovouhle vládu taky nepoznal, že jsme tady měli a sledoval jsem to pozorně. Takže já se loučím SMS-kou, která přišla teď na poslední chvíli. Jak může ještě někdo věřit našim televizím? Otázka. Hezký večer, Zajíček Mochov. Pane Zajíčku, rozumní lidé, kteří si umí najít v odpovědi zaměstnanci jinde, televize. Tak tým nevěří. Jak říká Jirka, ty zaměstnanci televize. Tak, ano. Jiří, já ti budu držet palce, aby ti to s tím Evropským parlamentem vyšlo, protože já to tady za to ústomě a pléduju delší dobu. Už před 5 lety jsem mu říkal, že by se mi tam líbil Kobza v Evropském parlamentu a těm dvou, tehdy jsem ještě podporoval Blažka, protože jsem nevěděl, co je to zač. Nepoznal jsem to, to byla moje chyba. Takže tím přeju, aby se ti to podařilo, přeju SPD, aby zvažovalo předsednictvo rozumně a rozumově, protože pokud by tam byla 3-4 velmi dobrá a známá jména, mohlo by to znamenat veliký úspěch. Takže to je přání ode mne soukromně i za Svobodné rádio. Vladimíre, děkuji moc. Já můžu jenom zopakovat to, co jsem řekl, tuším před těma 3 lety, nebo kdy na srazu Svobodného rádia. Já půjdu z kůží na trh, ale bez lidí to nedám, bez její důvěry. To znamená, jako v tomhle jsme všichni spolu a je to pořád společný projekt, společný přání, společný boj, protože ta budoucnost našich dětí a budoucnost tohohle státu a tohohle národa si myslím, že je to, co nás spojuje. A měli bychom udělat, co můžeme pro to, aby jako to nedopadlo podle Kalergiho a podle těch dalších šílenců, kteří vymýšleli ty různý úžasný budoucí světy a konce civilizace a podobně. Takže jako bez lidí to nedáme. Přesně tak. Zase je to otázka, jako v každých volbách, prostě musíme do toho jít společně. Takže já do toho půjdu z kůží, ale potřebuju prostě podporu lidí. Vědět to zázemí těch lidí. Protože ono to není jenom o těch hlasech, jo. To je, Vladimíre, o zodpovědnosti vlastně mojí, že prostě já jsem zodpovědný těm lidem, kteří mě volili. Zodpovědný za to, abych hájil ten program, který nějakým způsobem reprezentuju. Jo. Proto já jsem nepoužitelný pro nějaký zákulisní jednání, protože všichni vědějí, že já prostě mám naprosto jasnou představu a že prostě z ní neuhnu. Nejsem ochotný uhnout. Tak, jo. Takže děkuji za pozvání. Ještě jednou hodně zdravíčka tobě i rodině a ať se ten váš boj daří. Dobrou noc. Děkuju taky za pozvání. Přeji, ať se tobě daří Svobodnému rádiu, tvojí rodině a všem vlastně, kteří nás poslouchali a kteří nám drží palce. Nesmíme to vzdát, nesmíme se nechat ukecat, i když to jdeme do těžkých dob, opravdu těžkých dob, ale nesmíme to vzdát, protože pořád ještě máme šanci. Takže děkuju a přeji všem dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení posluchači, já ještě musím, zítra byl jsem napsaný na zítřek společným pořadem se Zdeňkem Chytrou, tedy Studio Berlín a Studio Beta, ale došlo ke změně, musím se omluvit, protože já zítra ve době tohodle vysílání, který mělo být, tak musím jít na letiště.
A ten přílet měl být pro ty, co tam jedu, tak ten měl být kolem 16. hodiny, jenomže teď jsem se dověděl dneska ráno, že ten přílet bude mezi 7. až 9. hodinou, to znamená přesně v době toho našeho vysílání, takže zítra bude vysílat Zdeněk sám a my se se Zdeňkem domluvíme na prvním možném termínu, kdy ten společný pořad uděláme. A to bychom vám dali dostatečně včas vědět. Takže ode mě to bylo zatím všechno. Přeji vám další příjemný poslech a krásnou, dobrou, klidnou noc.